Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu práce s Powertexem. Tentokrát uděláme trošku větší objekt a bude to mísa. Budeme poprvé pracovat s polystyrenem. Polystyren je jedna ze základních hmot, na kterou se Powertex nanáší. Dělá se z ní třeba obrázek na zeď, nebo jak vidíte, můžeme dělat i mísy z Powertexu. Ještě jsem vám chtěla ukázat pro začátek. My můžeme dělat i misky třeba z hedvábí, my můžeme dělat misky z plsti a to tak, že si polystyrenovou misku obalíme potravinovou folií, přesně tak, jak jsme dělali košilky pro pány. Pak si uděláme nějaký jednoduchý základ, třeba z pleteniny, která je hodně řídká, a potom na ní můžeme dávat kousky plsti. Čili kdo z vás dělá z plstí, tak i z ní se dá s Powertexem pracovat. Je to práce taková trošku, musíte si pořád mít ruce, protože ty chloupky vlněný se vám lepí na ruce, ale když si potom vezmete, že si můžete z toho třeba udělat stínítko na lampu, nebo si z toho udělat misku, takže si myslím, že to není nejhorší nápad. Takže tady jeden z nápadů, co můžete dělat taky s polystyrenovými miskami. Tyhle polystyrenové koule se dají koupit v uměleckých potřebách nebo tam, kde prodávají věci pro tvořilky. Jsou většinou dvě ty půlky, takže se dá rozdělit velice jednoduše. A my se dneska poprvé podíváme na práci se stone artem. Co to stone art je? Stone art je takový prášek, a není to prášek ledajaký, je to prášek, který je vlastně drcený papír. A my s ním budeme dneska pracovat poprvé a ukážeme si, jak se s tím stone artem udělá skoro kamenný povrch. Takže začneme touhle miskou. Hezky si ji celou napatláme. A to proto, protože ten stone art se nám musí na ten lepivý povrch přichytit. Takže miska musí být natřená. Tak, hezky si to rozetřeme. Můžeme si vytřít i vnitřek, protože není hezký, když by ta miska vypadala zvenku kamenná a vevnitř to byl polystyren, to by se nám určitě nelíbilo. Takže si tu misku napatláme úplně celou. Vůbec se nemusíte bát potom třeba dát do té misky ovoce, brambůrky nebo cokoliv, protože všechny tyhle látky mají atesty, jsou schválené, mohou s nimi pracovat i děti, takže se nebojte, kdybyste si do toho položili brambůrek, že se vám něco stane, nestane. Tak, připravili jsme si. Tak, a teď si sundáme jednu rukavici, protože s tím stone artem musíme pracovat jenom rukou. Kdybychom pracovali s rukavicí, která je od Powertexu, tak by se nám ten stone art na tu rukavici lepil a neměli bychom ho v misce, na misce, ale měli bychom ho na ruce. Tak, trošičku si odsypeme. A teď taková malá rada k stone artu. Není špatný, když ho můžete dělat třeba na verandě, na balkoně. Když s ním budete dělat 2 hodiny a dělat hodně kamenný povrch a velkou plochu, tak on vám trošku víc práší. Takže jestli můžete jít třeba na balkon nebo na chatě venku, tak je to nejlepší. Nestačí ten stone art na Powertex nasypat. To je strašně špatně. On nám tam sice trošičku vydrží, ale bude padat a hlavně bude neustále prášit. Takže naším úkolem je stone art do Powertexu hodně vetřít. To znamená, my si teď dáme velkou práci a stone art vetřeme. Není špatný, když máte doma třeba starý plech na pečení, takže to děláte nad tím starým plechem, starý dřez, staré umyvadlo. Nedělejte to nad stolem, protože jednak vám to bude trošku prášit, ale hlavně vy všechno to, co vám spadne, zase můžete sebrat z té misky zpět. Já třeba mám plech starý na pečení a dělám to nad tím plechem nebo nad takovouhle velikánskou krabicí.
Tak, když budete chtít si udělat kamenný povrch třeba jako mušli na zeď, tak ten povrch si upravíte, vyříznete nožem rýhy nebo trilobita, když si budete chtít udělat, vyříznete nožem rýhy do polystyrenu a pak přesně tímhle stejným způsobem budete vtírat stone art do povrchu. Vidíte, že ani není moc vidět, jaký povrch jsme tam měli předtím. Jsme tam měli hnědou barvu, ale když tam budete mít zelenou barvu, tak ono se to ani moc nepozná. Tak teď stačí, když budeme natírat povrch levou rukou, nemusíme si až znova oblíkat rukavici. Znovu si natřeme a znova půjdeme do PowerTexu. Tak, kolikrát tuhle plochu uděláte, je jedno. Můžete jednou, dvakrát, třikrát, pětkrát, protože čím víckrát tuhle plochu uděláte, tak ona se začne zvlnit a bude to vypadat opravdu jako kamenný povrch. Čili tuhle tu plochu neděláme jenom jednou, to je jenom, když budeme chtít třeba na víčku krabičky, aby to vypadalo jako kamen, ale když to bude na ploše, anebo když to bude takhle v nějaké míse, tak si to určitě uděláme víckrát. Tak zase umyjeme ruku a uděláme si povrch po druhým. Říkala jsem, že to můžeme dělat třeba pětkrát po sobě. Záleží na tom, jak chceme, aby ten povrch vypadal. Ale hlavně je nutné PowerTex a stone art spojit dohromady. A to uděláte jenom tak, když budete opravdu tlačit a stone art do PowerTexu vmáčknete. Takže nestačí jenom takhle namočit a zvednout nebo posypat, to už vůbec ne. A já doporučuji, až to dílo bude hotové, tak si, až budete luxovat poprvé byt, tak si vzít lux a přesto, že už je výrobek hotový, uschlý, tak pro jistotu si ten výrobek přeluxovat. Není třeba vůbec ho lakovat, nic. Uvidíte, že ten povrch vypadá krásně. Tak, pořádně jsme natřeli. A teď, aby nám miska stála, tak můžeme dolů buď dát polystyrenový kroužek, nebo tam můžeme dát kousek polystyrenu, který zase natřeme a přilepíme. To už záleží na vás, jak chcete, aby ten spodek vypadal. Tak, dáme na stranu a budeme pracovat na víčku. Víčko k téhle mističce si uděláme z jednoduchého polystyrenu. Stačí tak, jak vidíte třeba, že jsou do koupelen desky stropní, takže to bohatě stačí. Položíme si mističku na, obkreslíme, vyřízneme stejně velký povrch. Tak a máme hotové víčko. A zase jedeme, vezmeme si rukavici, protože zase budeme patlat oběma rukama. Tak. Dáme pozor, aby se nám víčko nezlomilo. Tak, zase se uděláme samozřejmě z obou stran, ale i z boku. Tak, my dneska teda poprvé pracujeme se stone artem. Říkali jsme, že je to drcený papír, takže naprosto neškodný prostředek. Akorát trošku problém s tím, že práší, takže opravdu doporučuji, když si tuhle tu práce, když budete dělat velký povrch na velký obraz na zeď, tak když si tuhle tu práci necháte na doma, je to trošku lepší. Tak, celé víčko si upravíme. Máme hotové. A teď už je jenom na nás, jak si ozdobíme jeho povrch. Tak, sundáme si rukavici. Můžeme třeba rovnou nahoru udělat nějaký
bod, za který budeme to víčko zvedat, takže si normálně ulomíme kousky polystyrenu, opatláme, složíme na sebe, obarvíme ze všech stran a můžeme obalit látkou, nemusíme obalit látkou, záleží na nás, jak chceme, aby to vrchní, za které budeme to víčko zvedat, vypadalo. Tak. Pokud chceme, aby víčko mělo taky kamenný povrch, tak si uděláme stejným způsobem, jako jsme dělali mističku. Ale pozor, tam, kde si uděláme kamenný povrch, tak už nám nebudou držet další látky, čili my si uděláme povrch kamenný jenom na části. A tam, kde chceme aranžovat další látky, krajky a podobný, tak tam nemůžeme stone art dát jedině tak, že bychom si ho namočili do bezbarvého povertexu. Ale jinak musí ta plocha zůstat takhle. Tak, dáme rukavice pryč. Rukavice pryč dáváme proto, že by se nám zase ta látka, kterou tam chceme aranžovat, zapatlala v hnědou barvu a asi by se nám to nelíbilo. Tak. A teď si vezmeme to, co chceme dát na víčko. Já jsem si tu připravila kousek hedvábí. A říkala jsem, že kdybychom chtěli něco položit na ten stone art, který tam máme, tak musíme to, co tam položíme, mít obalené v Powertexu. Čili nemůžeme tam látku jen tak položit a spolíhat na to, že se nám přilepí. My ji musíme opravdu namočit do Powertexu. A teď, když ji tam budu chtít dát, tak ji tam dát můžu. Ona se přilepí. Tak. A teď už jenom na nás, jakou ozdobu si na víčko uděláme. Tak. Vidíte, že já pracuju bez rukavic, takovéhle ty maličkosti, na ty já si rukavice vůbec neberu, protože pro mě ta práce bez rukavic je příjemnější a není vůbec problém si potom ruce umýt a opravdu ty ruce vypadají za chvíli jako lidské, takže se nebojte, když je sundáte, že se něco stane. Tak, přidáme kousek krajky. A protože dotyčná osoba má ráda motýly, pro kterou tu misku děláme, tak ji tam dáme i motýlka. Krajky vypadají nádherně. Když budete mít staré krajky, dečky, můžou to být roztrhané dečky klidně. Vidíte, že jsme si je rozstřihali na pár dílů. Tak, a vždycky, když bereme něco do ruky, tak je dobré si ty ruce umýt, aby se nám ruce nelepily a abyste je měli sice trošku od barvy, ale hlavně nelepivý. Tak, a máme tady krásného keramického motýlka. Tak toho motýlka si do toho víčka zakomponujeme. Koukneme jak? Asi takhle by mohl být, takže si ho trošičku podmázneme. Tak. A umístíme na plochu. Zase říkám, je to dobrý, když si pořád myjeme ruce, protože když rukama od hnědého Powertexu sahneme na světlou krajku, tak to bude vypadat jako, že je to opatlaný, tak na to si dávejte pozor. Tak a zase všechno to, co položíme, se snažíme aspoň kousíček přes nějakou špičičku přeložit látku, protože tím máme 100% jistotu, že motýlek se nám nesloupne, že bude krásně držet na povrchu. Tak, máme hotový víčko, hotovou mističku.
Já jsem si ji trošičku ze spoda seřízla, takže docela dobře stojí. Tak. A teď bude už jenom čekat, až námiska uschne. Tak, já vám děkuji za pozornost. Snažila jsem se vám ukázat v prvních třech dílech všechny základy práce s Powertexem. Viděli jste, že je to technika recyklační, úžasná, můžete ze starých věcí udělat nové, uděláte kopici dárečku pro své kamarády a když se vám to povede, tak uvidíte, že i vy sami budete mít velkou radost. Ale těch technik, které k Powertexu jsou, je strašně moc. Můžeme udělat obraz, můžeme udělat i obraz, který děláme jenom na polystyrenu, můžeme kombinovat s různými látkami, s tou narty a hlavně můžeme používat i tekutou patinu, kterou jsme tady u těch oblých předmětů nepotřebovali, protože na tamhletom oblém předmětu se nedělají tak dobře. Takže vám děkuji za pozornost a budu se moc těšit, když budete se mnou pokračovat a chtít se dovědět další techniky, které s Powertexem můžeme dělat.